Dva dny 1944 Malec. Jo? Ale 13. pár. Malec je zřejmě byl tady asi čas. Karovačku, tady znova Malec, 21. 24. Tady byl furt. 3 dny za... Za co? Za šmej... Za šmejdění. Za šmejdění. Když si stoupili nahoru. Taky něco, tam je taky něco. Tak už tady víš, a tady je ksicht. Vidíte to? Tam je, v jednom jo, jsou i malby. To tam vidíte, tak. Vidíte to? Jo, jo. Tady jo. Tady je strom. A tam je Adamovo jablko. Já jsem tu dneska po několikáté a pokaždé, když sem přijdu, tak tady najdu něco úplně nečekaného, nového. Dneska jsme našli takový malý oka, ke kterým byli vězni na korekcích přikovaní. Našli jsme taky spoustu nápisů, kterým nerozumíme, spoustu takových, u kterých běhá mraz po zádech. Tak jsme tady je nafotili. Zjistili jsme, že na Pryčně, která jediná jedna je tu dochovaná, na které v té korekci se pravděpodobně spali lidi odsouzený k trestu smrti, tak jsou taky jména lidí, kteří tam byli vyškrábaný. Ale k čemu to bylo? Poutum. Co? Poutum. Taky jsme našli úplně jako neuvěřitelný klíček, který nevíme, k čemu patří. Je v takové malé schránce, kterou jsme mysleli, že jsou to plivátka. A co je podstatné, takže tahle ta věznice je zachovaná v úplně intaktním stavu z 50. let. Tenhle prostor byl v asanačním pásmu v době komunismu a proto do něj nic neinvestovali. Nikdo nic neopravoval, ačkoliv tady sídlil Moravský zemský archiv, tak se tady vlastně na nic nešáhlo od doby 50. let. A tím je naprosto unikátní ten kriminál, naprosto neopakovatelný a byla by hrozná škoda ho zničit.